Jo. Tak. Jste tam vlastně slyšeli telefonát s Tenisem a určitě jste všichni zmatený. Proč byl minulej Bart potichu? Rozhodl jsi se, vole, že chceš dělat nějaký pičo silent let's play nebo co? Ne, nerozhod, kurva. Omylem jsem si prostě v tom nahrávacím, v té nahrávací prostě, vole, aplikaci skurvený, jsem si změnil mikrofon. A kurva, já jsem mluvil prostě přes mikrofon z kompu, ale já ho tam prostě nemám. Takže jsem prostě nemluvil. Já mi to hrozně moc líto. Já jsem se snažil najít, jestli bych mohl třeba udělat, jestli bych se nemohl nějak vrátit, nějak save a takhle. Ale prej to nejde. Aspoň ve Far Cry 3 se to nejde, což je na píču. Takže jestli vám to nevadí, prostě ten minulý pár byl prostě bez... Ej ti do prdele, vole! A tebe nemám náladu, kurva. Dej mu pěstí třeba tomu smrdovi, no. Dobrý kámo, ten dostane granátom je třeba do držky, vole. Do hajzlu! Jak to? Jak to? OK, menší fail, nevadí. Já ho střelím a jeho to nezabije? OK, nevadí. Nevadí, stává se. Takže za minulý pár se prostě omlouvám, ten prostě asi bude prostě sticha, no musím se na to dávat pozor, jelikož mi to mění prostě, jelikož mi to mění ty zbraně vlastně hrozně, teda zbraně, ten mikrofon mě to mění hrozně často. Takže doufujeme, že teďka už to bude jiný a že už to bude v pohodě, hlavně takhle, že to bude v pohodě. No, z minulé zkušenosti se bojím mít pěšky, takže se zmrače auto. A hlavně co se v té epizodě stalo, tak všichni víte. No, jsme udělali nějakou příběhovou misi. Zachránili jsme hlavně Lízu, co je důležité. Zachránili jsme Lízu. A to je asi všechno. Pak se tam asi už nic extra nedělo. Teďka nám vlastně zavolala Citra, což jak jsme se dozvěděli z dialogu s Vásem, tak to je jeho sestra. A teďka za ní jedeme, no. Ty vole, tady je skurvená cesta, tady samý mosty. Abych si dával pozor, kvůli. Ježkriste, dobrý. A nejsem moc dobrý řidič ve hrách, takže se docela divím, že jsem ještě nezaletěl do řeky. A co to můžeme být jenom rádi všichni, že? Ano. Nestihl jsem si furt otevřít tu oblast, ve který je ten tempel. Ten chrám té Citry, ale to nevadí. Já tam dojedeme a otevřeme to rovnou asi. Já se podívám, kde přesně... Tady asi by žádný stanoviště být nemělo, ne? Cože, tady je stanoviště, jo. No, tak já bych udělal to, že nejdřív pojedeme na stanoviště a uděláme věž a pak půjdeme na příběhovou misi. Jelikož bych nechtěl mít tu minimapu takhle zčerněnou, chtěl bych ji mít normálně hezky viditelnou. Takže půjdeme hezky udělat to stanoviště. Hehehe. Tentokrát už s hlasem, ha! Kurva, já jsem si říkal, v čem byl problém, no. A je, je. A je, je. To jsou ty driveské schopnosti, jak jsem říkal. No, není to úplně... Už jsem blízko aspoň? Jo, jsem, dobrý. Budeme u toho kempu. Ein, zwei, drei. Ale nesmíš padat, Jasone. Jsem měl Jasona hrozně rád, jako malý, když jsem tu hru viděl, prostě byl úplně bomba postava pro mě. Jason byl hrozný frajer, jakože fuck, polar more. Ty piča, jsem to věděl! Skurvený čoklové, vyjebaný, skurvený, vole. Kde jste? Je to dingo, nebo to je normální pes? Kožešina z dinga, jo. To potřebuju na něco. Nevím na co, ale potřebuju to. Takže davaj. Kurva, podježdí tady auto. Nevím, proč stříleli. Nicméně, none of my business. Já si jdu pro stanoviště. Oh, mají medvěda! No, já medvěda už nepotřebuju, takže... Ty píčo! Mě málem zmerčil ten čurák. Já nevím, ale jaký. Já jich tady víc nevidím do píči. Do háje.
Žádnej alarm! Rychle! Zab ho! Ježiši Krista, jsem kokot. Dobrý. Rychle to zabít! Já jsem idiot. Kde mám svoji zbraň? Jak to, že nemám? Jak to, že nemám ten... Jak to, že nemám ten granátomet? Já myslel, že když jsem to v tom stanu ještě prohodil, takže se mi to prohodí. No Ježíši Kriste, to byl fail, no to byl fail. Já ho jako fakt nemám. Já ho nemám. Ježíši Kriste, ty vole, ty dělaj. Jaj, to jsou hysterky, ty vole. To snažíte jenom prohodit, ty jo, už mám to. A to mě sere, vole. Kurva, no to je jedno. Prostě budeme muset zvládnout, kurva. Jau. Jednoduše to budeme prostě muset zvládnout bez toho. Ale je! Mají hrozně dobrou vizi. Mě vidí furt. Kdo mě vidí, ochu? Jaký červeňák mě vidí, to by mě zajímalo. Já tady vypnu ten poplach, skurvenej. Jo, jsem kokot. Já to nenávidím, já jsem tak špatný teďka. Ne. Rychle pryč. Nebude alarm, ne? Nebude alarm? Tak už tady nechci zdržovat, kurva. Šustíku. Co to je se mnou, kámo? Co je ten aim jako? Dobrý. Konečně. No toto byla hrůza teda. Ježíši Kriste, my se zdržíme takhle dlouho, tyjo nám. No, to je... To je sračka, to je sračka. Jeden bod dovednosti, no bomba, aspoň tady vezmeme něco. O, 250, to je bomba. 250 korun, to se vždycky hodí. A hodím si sem ten granátomec, jako... No, to mě tak nasralo. Ono není speciální, to je odpalovací zařízení, a jo. No, máte. A je mě hovno platný, že to mám, kurva. Dobrý. Munice, doplnit inventář a stáh. Dobrý. Ještě něco prodám, jestli něco nemůžu prodat. A to rychle doprodáme, všecko to doprodáme. Tak je to prodané. Jo, vím, že to je mimo provoz, mi to píšete furt, vyšulini. Teďka rychle vezmeme, jděte do hajzlu, týká hry, já si potřebuji. Dobře, děkuji. Teďka jdeme hezky osvobodit satelitní věž. Doufám, že teda není daleko. Vezmeme to tady džunglí, ale jakož to vypadá, že to je jako stabilní cesta. A svojí se porozhlídneme hezky. Tyva, že bych rovnou vyjel u té věže. No to je paráda, to vám můžu říct. To je bomba, to je bomba. To já vám dám, vole, jste si mysleli, že nic nestihnu, co, když jsem teďka všechno posral, vole, no jasný. A já vám ještě dám, vole, já ještě stihnu třeba i dvě příběhové mise. Hehe. Čas je důležitý, ale... Ne zas tak moc. Ježi, někdo furt píše na Discord. Hej, já mám dost. Se tam rychle podívám přes mobily, jakož to je hrůza. 7 zpráv! Oh shit. No. Tak kamarádovi. No, tak já nevím, jestli to chci vůbec říct. Já vám to řeknu, je to jedno. Před tady tohoto, než jsem šel natáčet, jak jsem vlastně s kamarádem hrál, se spolužákem jsem hrál vlastně s takzvanou hru League of Legends. A trošku jsme se tam trošku nasrali toho, no je to ta hra, je to lolko, kdo by se toho nenasral. No a dostal stoper, stoper má bantečka, vole, tak to ne, ne.
Tak, odaktivovali jsme, věš? Já jsem si už myslel, že jsem spat. Já jsem si myslel už, že jsem spat. Tak a tady teďka v těch dřevinách, tak tam by měla být ta takzvaná citra, jak tady oni všichni mluví. Takže jdeme za citrou. To je kasuáři zase tady tohleto. Oni to vypadají jako ptáci, ale prej to jsou ryby, kámo. Myslím, to je co takovýho. Je to ode mě, hele, želvy. Těm nic dělat nebudeme, máme rádi želvy ninja, ty necháme bejt. Můžu to seskočit? Můžu to jumpovat, vole, jak svarta? Ty píčo, tak já se bojím. Ono se to tady dá všechno jakoby že slidovat. No dobrý, přežil jsem to. Nejsem na svartu, takže pohoda. Hezky běžíme. A už tam za chvilku budeme. Pojď si pro mě, citrone, pojď sim. Vezmu se ten samopal. Já teďka nic vlastně nemůžu, jelikož jsem v přátelské oblasti, nebo tak nějak, ne? A jo. Tak a uvidíme, kdo ta citra vlastně je. Jason, stand still. In plain view. No sudden moves, okay? Dennis! Who stands beside you? A young warrior, here to be presented to Citra. Proceed! Follow me. Over here, stay close. Tak jo, jdeme dovnitř. To je ten se jak rozběh, když jsem se kolem něj takhle to. Já to znova. Super rozběh. Ne? O, tady jsem viděl lutex, ale někde. Ten je můj. Ne, neboj, nebudu to zdržovat. Jdeme. Tak, co tady máme už. Ty jsou potetovaní, vole. Pičo, už se obojím. Pičo, koukej na mě. Hello, brother. Hello, brother. Dennis, you brought an outsider in here? I found the one who will not fail. Get back. Berhenti. Let me see your arm. This is Jason, the one I have been telling you about. Hi. Do they teach you to speak without permission in America? No, I learned that in France. A brave joke in the face of death. Fine work. I'll give it back to you after I cut it off. I thought you liked jokes. Very few outsiders have seen this temple. The inner courtyard fewer still. Why are you here? I need the strength to defeat Voss and save my friends. Is that all? I will not command my army for you. You are a lamb. Not one of us. Well, then I will become a warrior. Very funny. Please leave. He took my brother. And I will do anything to get him back. Berikan saya herba. Bring me what has been lost. And we'll talk. Wow. Yes, Citra saw the fire in you. And what does she mean, bring her what has been lost? Drink, and you will find an answer. Is this stuff dangerous? You are speaking out of faith. Do you desire the power to save your friends? Yes. Then drink. Oh.
spend our whole lives holding back. Imagine how quickly you can succeed if you just take what you want. Zase do nás dostali drogy, to už je klasika ve Far Cry 3, co to všichni víme. Tak to bylo dost WTF. Jak ta voda spadla, jak to spadlo tak na 20 FPS, jak tam a. Tak to jsou high level drogy, tady toto teda, to můžu říct. To není možné, vole. No, zajímavý to tady je, vole, v tomto světě. My friend and my little brother Riley, and then I followed a man in a white suit. I saw a shanty town, a bar. It was dark and dingy, and an ancient knife. An ancient knife with a decorated blade. How did you know? You're talking in your sleep. There's a shanty town to the east in part of territory. Okay, then that's where I'm headed. Oh, but the town is big. How are you going to find a knife? Simple. I'll start with the man in white. No, tak jak vidíme, tak Jason není úplnej debil. A ví, že má jít do chujinské čtvrti, až začne s chlápkem v bílém obleku. Takže jdeme na to. Jejda. To za mnou zavřelo jaksi. Hmm.
Prozkoumejte Bedtown. Ano, což je ten Shantytown. Ta chudinská čtvrť. Dobře. Přemýšlím, jestli udělám stanoviště. No, to uděláme třeba příště. Teďka se asi půjdeme po té příběhové kampani asi. Takže jdeme na to. Jdeme si najít toho muže v bílém. Tak, mě to spavnilo takhle hezky. A ještě si asi můžeme dát nový dovednostní body, no paráda, tak ukaž, co tady máme. Já bych se nejdřív dal něco do životu, jelikož to je určitě bomba. Hodím si víc, určitě. Hodím, že mi tohle dává víc, 100%. To je docela v pohodě, ale já se ještě podívám, jestli tady ještě něco není. O toho to využívám hodně často. To je taky dobrý, že už nemusím ani... Jo. Že automaticky oberu, když dám likvidaci, to je taky bomba, že už nemusím vlastně... Víte co? A tohle to nepotřebuji, jakož už mám všechno. Lepší stabilitu... To je bomba, to chci. Pak hodíme i tohle. To je taky v pohodě, že tady jich je... Tady je to hodně dobře, jako tady je to hodně jako... Pohoda věcí. Můžeme jít dál, vole. It's the one from my dream. It's easy, you just have to let go. Doesn't seem to be doing too well. Tak jdeme se podívat. Co nás v Bedtownu vlastně čeká? That's the place. Ano, to je to místo, to je ta obrovská střecha, jak byla v tom vetovaném snu. I've got to find the man in white. Musím najít muže v bílém, ano. Hear about Snow White? Shut up about Snow White. Every time you tell this story, we're playing. What the hell are you talking about? Snow White escapes from Foster's prison camp. Next thing you know, he's killing guys with a machete. Oh, that's the worst version of the story I ever heard. You ruined the drama. Sounds like Hoyt needs to step in, if it's true. Hoyt will make quick work of a guy, that's for sure. Probably kill him with his own machete. He already did with the owner of the mine. Hoyt's an artist. He'll kill this one special. Am I right? What'd you say he looked like again? All in. Nice play. Tak rychle za ním, když je to ten týpek z toho tvého snu. No, teďka jak to Ubisoft rád dělá, vole, pro následovající prostě mise, to je prostě... V tomhle to je fakt Ubisoft unikátní prostě, dělat mise. Jako pronásledujete. Největší sranda, vole, v celý hře, jako. Paráda. Takže teďka si užijeme chvilku nudy. Ty vole! Tohle bylo jen tak teda. Jestli mě uvidí, jak jsem v píč. So what's the plan? Let me think. We gotta act. You're letting go by your chance. Look, you do what I you want. I voted out. I don't need to not set up when I get to hold of him. Okay? So I'll be happy if I just make it through this real life. Where's your money? Take him and Saru, get rid of him. Hey! Fucky, fucky, sucky, sucky. Those words interest you? I'm working tonight. We all are, baby. What the fuck? Faki, faki, saki, saki. You think I'm lying about my prices? You think I would lie to you? A brý, jde to docela v pohodě. Jako malej jsem tady třeba... Několikrát jsem tady pohořel, jako fakt hodněkrát. Jako.
feel good. You want some medicine? Please don't. Take your medicine. Feel better? You lie to me again. I'll fucking kill you. Hey, mister. One last blowjob before you die. Dobrý, nevidí mě, uf, pohoda, tak zatím je to odsáčil. Ještě musíme jít dál trošku. A hlavně, ať se teďka neotočí ten kokot. Paráda, je to naše. Uf, co je, jak to? Jo, vidím. No, bomba. Je tady. Keep it together, old man. Nothing out there but ghosts. Jo, on si... Jo, jo. On má tušení. Ale nejenom tušení. He. Jak to otevřel ani, vole? On je Jedi nebo co, kurva? What the fuck? Tak jdeme za ním. Detonate the C4 under the table and this whole place explodes like a pop bottle. Jesus! I doubt it. 5 seconds. Jason Brody! Really? Yes! So you're Snow White? Yes, or no. Which one gets me blown up? Pragmatist. But... Promising. But do you consider yourself a patriot, Mr. Brody? Thing is, the real patriot doesn't just put his hand on his heart while holding a hot dog at the ball game. That's a gosh darn cakewalk, pardon my French. The real patriot suckles at the teat of Lady Liberty. Upon hearing of the death of a brother at war, the real patriot asks, did we win? And then rejoices at the pronouncement of victory. So, are you a real patriot or one of those Walt Whitman hippies who cries when the jean store runs out of pocket squares? A real patriot. Bingo. That's what I like to hear. By the way, Voss has your friend Oliver Carswell, and I'm zeroing in on Keith Ramsey. Why are you looking for them? It's my job to know this island inside and out. I can help you, but you gotta play the game. There's something I'm looking for. We'll trade favors. Deal. To je dobrý, pohoda. Týpek ví, že týpek ví nějaký info, takže se ho jdeme zeptat. Jason. What are you? Some kind of spy? I'm not gonna confirm or deny that. Just messing with you. I work for Langley, Agent Willis Huntley. Oh, great. I need to get help from the army and the government. You can't. I'm embedded, not really in contact with Central Intelligence. So, you're alone here? No. You kidding? I got a whole team. They're out in the field, but they'll be back. These scans they sent have opened up a grade A can of worms. I can't talk to you about it, but trust me, it's big. Sounds huge. I need more info, though. From the source. Flammenwerfer. Flamethrower. This beauty was invented in Krautland. Hoyt Volker is the boss of a very good friend of yours, Voss. He also happens to run the largest slave trading ring in the South Pacific. On top of that, he grows drugs. If we set fire to his fields and his boat, he's gonna canoe over to this island. I get what I want, and we learn more about your friends. Capiche? I feel like that's only an Italian thing. Only Italians can say that. It's like spraying furniture gold. You know what I mean? Anyway, here's the gun. Wow. Thanks. That's what I like to hear. Don't forget the boat. Yeah, I got it. I'm trusting you on this thing with Hoyt. Takže, dozvěděli jsme se, že teda vlastně, teďka vlastně po nás chci udělat jednu misi, ale jelikož už nemáme moc času a ta mise je hlavně bombová, myslím si, že si zaslouží novou epizodu. Jelikož si myslím, že ta mise je tak dobrá, že se zaslouží až novou, úplně novou epizodu, takže proto to necháme až na další epizodu. Hey, Dennis? Jason, what did you find? The vision led me to the man in white. Turns out he's a spy or something. Your
funny. A puppet. I've never heard of such a man here on the island. Yeah, he told me about Voss's boss, Hoyt. Hoyt Valka. Stay away from him, Jason. You think Voss is crazy? All the evil on the island, it comes from Hoyt. He took Voss's mind away from him. It is he who pulls the strings. Oh, Mr. Puppet. Wow. They painted you red. You're all okay, red. Okay, I'll be careful. You in a bucket and you drank all the paint. Oh, you don't drink. Nemluv na mě, ženská, kurva. Ty vole, děsi vás jí do píči. Drž hubu už. Dobrý. Hej, já jí zabiju, hochu. Dobrý. Tak. A proto si tu další mysli necháme na další part. Tady se mějte hezky, jako za zhlédnutí. Čos.